Vážení přátelé, chtěli bychom vám představit jeden z našich největších a nejzajímavějších projektů. Jedná se o výrobu kolesového rýpadla KK 1600 na montážním místě Jana Duchcov. Firma Hutní montáže se podílela na tomto projektu od designu, zajištění dodávek, mechanických částí a ocelových konstrukcí, včetně finální montáže stroje. Montáž technologie realizuje strojní montáž kolesového rýpadla KK 1600, tedy část zakázky, kterou realizujeme v rámci vnitropodnikové smlouvy pro divizi povrchová těžba. Montážní práce byly zahájeny již v lednu roku 2021 a na konci téhož roku jsme úspěšně splnili milník M3 a M4, což znamená dokončení montáže hlavní konstrukce spodní stavby kolesového rýpadla. V současné době pracujeme nad montáží většiny provozních souborů, takzvaných hlavních částí ocelové konstrukce stroje, jako jsou instalace vnitřního vybavení a technologie do spodní stavby. U podpěrného vozu v současnosti probíhá montáž rozvodu hydrauliky a kabeláže. U kolesového výložníku potřebujeme nasadit spěru kolesového výložníku, kolesové dopravní linky a elektroinstalace. U vyvažovacího výložníku nám zbývá montáž spěry vyvažovacího výložníku, mechanismus zdvihu kolesového výložníku, hlavní elektrorozvodnu a protizávaží. Na podpěrném voze se musí dokončit montáž otočné desky. A poslední velkou část montáže je montáž spojovacího mostu mezi hlavním podvozkem a podpěrným vozem. Všechny montážní činnosti by měly být ukončeny tak, aby byl stroj předán do konce tohoto roku 2022 finálnímu zákazníkovi Prodeco AS. Tímto bychom chtěli poděkovat všem našim zaměstnancům, dodavatelům a zákazníkovi za skvělou spolupráci. Děkujeme vám.